Já vidím, že za ten rok se opravdu udělal velký kus práce, zejména pokud jde o fyzickou přípravu rozhodčí. Rozhodčí, se domnívám, jsou připraveni po fyzické stránce nejlépe, jak tomu v rozhodcovské historii v České republice bylo. To znamená, jsme spokojeni. V teoretických testech také vidět zlepšení. Drtivá většina rozhodčích nemá s teoretickou přípravou problém. A ta výzva, která je před námi, to znamená příprava rozhodčích na projekt videa ve fotbale, tak ta je plné práce a to byla primární náplň tohoto semináře. Je to velká výzva, protože můžeme pozorovat v porovnání se zahraničím velmi rozporuplné reakce na zavedení videa. Někde je ten projekt vítán, je chválen, používán přiměřeně a jsou do něj také vkládána přiměřená očekávání. Je potřeba si uvědomit, že video ve fotbale není samospásné a nebude odhalovat všechny chyby a napravovat všechny chyby. Je potřeba začít nyní i odborné veřejnosti, fanouškovské veřejnosti vysvětlovat, co je podstatou videa, aby potom ta zklamání, která s jeho zavedením budou spojována, nebyla příliš velká. Most of the big majority of the referees improved, and what is the most important that we brought new names. Even in this seminar we have 10 or even more new referees. They passed the test, theoretical test, excellent, even better than some top names, top referees. So this is positive surprise for us. My biggest wish is to find 2-3 very talented referees who are ready to be in the top league, in the first league. We have many here, but they have no experience, so it takes time. But I do hope that one or two young guys with unknown name for the public will jump up. We will give them a chance. Neberou zatím neberou. Zatím neberou. Rozhodčí sám o sobě je reprezentant fotbalové asociace na hřišti v profesionálních soutěžích a měl by přistupovat k řízení utkání maximálně profesionálně a zároveň také podle etických pravidel. To je jedna rovina. A druhá rovina, etické vztahy mezi rozhodčím. Za ten rok se odvedla i veliká práce na tom poli práce s rozhodčími v oblasti vzájemných vztahů mezi lidmi. We have excellent conditions here. Also friendly games, preparation games played by top teams from many countries, so it was very demanding for our referees. New element are colleagues from China. It's in frame of the cooperation between FACH and Chinese Football Association. 8 top Chinese referees are here with us. After a few days they become part of our family, and I think it will benefit in the future, this cooperation between Czech and Chinese referees. Czech league is better and better. There is much more money now, big names, big players, big ambitions of all clubs. So it's also demanding for the referees. So they know that we expect more than they produced in the autumn. Chtěl bym pozdravit všech fanoušků českého fotbalu a říct vám, že jsme tu pracovali těžko. Ten týden rozhodčí jsou dobře připraveni a myslím, že to jaro, jarní část sezony bude velmi dobrá, velice dobrá pro českých rozhodčích. A chtěl bym přeju všem fanouškům českého fotbalu, všech klubov, že byste byli dovoleni vašimi klubami, vašimi mužstvami, vašimi zápasami. Já myslím, že budoucnost českého fotbalu je velmi dobrá.